Krásný večer, milí diváci, vítejte u dnešního živého vysílání s Mírou Zelenkou na téma, jak funguje osud a zároveň svobodná vůle. A bude nám tady povídat, jak už jsem napověděl, Míra Zelenka, tak ahoj. Ahoj, dobrý večer. Tak já trošku doufám, teplej že bude... teda ten večer. Já zrovna jsem chtěl říct, že se nacházím v Plzni, v hotelu, a doufám, že Wi-Fi bude, nebo že moji mobilní data budou v pořádku. A my jsme orientovaní tak, že nám na balkon praží celý den sluníčko a já jsem vyšel bos a normálně jsem se, málem jsem roztek. Šílený. Takže dneska 34 bylo. Takže ano, velice... žádná, jo. Je tady. Díky bohu, jinak jako nevím. Na balkoně protože... teda. No, na balkoně, to by asi moc nebylo ekologické. Každopádně jsem chtěl na začátek, jsem něco chtěl říct, ale už nevím co. No, že se nacházím v té Plzni, že jsme teď měli takovou tour po západních Čechách, byli jsme vlastně v Karlových Varech, v Chebu, teď jsme v Plzni, pojedeme ještě do Klatov, takže jsem tady na hotelu, ale to mi nezabránilo v tom, abychom dneska vysílali. Takže dneska na téma, jak funguje osud a zároveň svobodná vůle. Chceš ještě něco na začátek? Jo, na začátek bych řekl takovou příhodu z dneška. Já jsem dělal poměrně fyzicky náročnou práci. Nějaký palety jsem rozbíhal, což není vůbec žádná legrace. Oni to drží opravdu pohromadě. A pak jsem si lehl jako na lehátku a koukal jsem na oblohu. A tam jsem uviděl kroužit dva ptáky. Já předpokládám, že to byly čápové, ale nejsem až takový odborník, ale taky nemám úplně dobrý brýle na to, nebo horší zrak. A teď jsem je pozoroval a oni kroužili, ale nehnuli křídlama. Jo. Ale oni za 10 minut orientačně vystoupali ze 100 metrů do 500. To bylo prostě... Pro mě, já jsem je sledoval úpěnlivě, ne, oni těma křídlama nehli a šli furt výš a výš. Jo. Jak prostě si umějí najít ty stoupavý proudy. A já myslím, že to dělají pro zábavu. Bylo to hezký. No, už jsem si vzpomněl, co jsem chtěl říct. Já vlastně slyším Míru trošku potichu a jenom by mě zajímalo, aby diváci napsali, jestli jsme slyšet tak nějak stejně, aby třeba jsem nebyl moc hlasitý, protože to je pak nepříjemný. Takže prosím napište, jestli zvuk je v pořádku a jestli ho máme vyrovnaný, případně jestli mám někomu přidat nebo ubrat. A jinak můžeme případně začít téma, nebo jestli ještě máš něco na začátek? Ne, už ne, celkem. Akorát, že je teplo teda. Ano. Jo, ty nemáš klimatizaci. Ne, to nemám. No a hlavně jsem tady pod střechou. Bez zateplení, tak jo. No nic. No nic. Ono tak, kolik tu je? 28? No, to jde. Jo. To jde. Tak. Můžu? Jo, začnu. Určitě. Již minimálně od dob starých řeků máme dost filozofických i literárních děl, které se tomuto tématu věnují. V řeckých tragédiích jsou řešení jednoznačná ve smyslu nemožnosti vyhnout se svému osudu. Učení, jaký osud konkrétního člověka je ponecháno takzvaně na vůli božím osudu, řecké sudičky, aniž je však blíže upřesněno, čím se při tvorbě osudu řídí, jaké mají důvody pro stanovení konkrétního osudu. Někdy je to takový, mně připadají i ty bohyně osudu, i ty sudičky z českých pohádek, že bývají někdy docela zlomyslní. Ale tak myslím, že asi nejznámější z těch řeckých tragedií je ten Oidipus král, že vyjde proroctví, že synek zabije svého otce, vezme si manželku, tak prostě ho pošlou po vodě plaváčka, místo aby ho odstranili, no a někdo ho vychová, on se vrátí a samozřejmě zabije otce, vezme si manželku, matku, nevědíc o tom, že to je matka. No to je taková ta klasická ukázka toho, jak ve snaze se tomu osudu vyhnout, kdo podpořil, že jo.
K tomuto, aby toto pojednání bylo srozumitelné, je nutné, abych se nejdříve vyjádřil, co si pod pojmy člověk, osud a svobodná vůle představuje, alespoň ve zjednodušené podobě. Bez definic těchto tří pojmů se může stát, že si pak vlastní text může každý vynaložit částečně jinak, pokud i částečně jinak pojímá jednotlivé pojmy. Já jsem se teď setkal v diskuzi k pořadu teda na svobodné vysílači k neuvěřitelnému tomu, že věřím konstrukci Vatikánu, že vesmír je hmotný. Já nevím, ty víš, co tady říkám, neustále opakuji, že všechno je jedno ohromné vědomí. A pak mě někdo naskeř, že podléhám konstruktu Vatikánu. No, někdy ty komentáře lidí jsou srandovní. Ne, tak jako nedá se samozřejmě vyloučit, že ten člověk slyšel jenom jedno to vysílání a z toho si nějak... A ještě na tom je kouzelný, že to, že téma bylo, co všechno je jinak, takže jsem mluvil o tom všechno jinak. Někdy je to fakt jako fakt. No, pak mi ještě napadla nějaká žena za to, že to je z toho důvodu, že mluvím pořád o lásce a že i všechny moje písničky jsou o lásce. Jo. Tak jsem si dal tu práci, asi 120 se téma lásky objevuje v 5 minut. To se člověk. Tak, pod pojmem člověk rozumím bytost homo sapiens, žijící v naší 3D realitě na Zemi. Člověk, lidská bytost, se v mém pojetí skládá ze dvou složek, to jest ega, což je tělo a mysl, a duše, neboli vědomí. Pod pojmem osud rozumím pojetí, ve kterém je běh událostí v životě člověka předem dán, určen. Otázkou je míra tohoto určení, té determinace. A pod pojmem svobodná vůle rozumím možnost člověka jednat na základě vlastních rozhodnutí, která nejsou determinujícím způsobem ovlivněna jinými faktory. Ani v naší takzvané 3D realitě se neděje nic náhodou. To, co se nám jeví jako náhoda, je důsledkem našeho nedostatečného poznání. Poznání má více úrovní a každá úroveň je dostupná jinému okruhu lidí či bytostí. Nelze zapomínat, že i rostliny a živočichové mají své úrovně poznání a inteligence, ale lze důvodně předpokládat, že existují bytosti inteligentnější než člověk nebo lidé, kteří rovněž mají vyšší úroveň poznání. Já když jsem teda teď četl tu naší 3D realitu, tady se často mluví o tom, až postoupíme do 4D reality a 5D, tak mě teď potěšil na Matrixu, ta TV Gaia, tak tam byl nějaký Andy Kramer z těch tajných kosmických programů a mluvil o tom, jak si lidi naivně představují, že když postoupíme do 4D, tak že už tam bude jednota, že už tam nebudou žádný rozpory a takové, což mě teda potěšilo, protože to tvrdím už dávno. On dokonce tvrdil, že i v té 4D, možná i 5D, že jsou ještě i takové věci jako války mezi jednotlivými vesmírnými civilizacemi. Běžným lidem takzvaně civilizovaného světa, kteří jsou navíc silně a účelově ovlivňovány hlavními médií, se tak může mnoho událostí a dějí jevit jako náhodné, protože nemají dostatek pravdivých informací. Míra nebo úroveň poznání tak do značné míry určuje i svobodu každé bytosti. Vše je relativní a tím je i dána i relativnost osudovosti či svobodné vůle. Z jednoho úhlu pohledu se může jevit, že v podstatě vše je osudem dáno a z druhého úhlu pohledu se naopak může jevit, že vše je dáno naší svobodnou vůlí.
určitou problematičnost posuzování vztahu osudu a svobodné vůle je možno lépe pochopit na příkladu. Pokud někdo spáchá úmyslný trestný čin, například krádež, a je přistižen a potrestán, pro zjednodušení se u tohoto příkladu vyhnu okolnostem a pohnutkám, které vedly ke spáchání trestného činu, nebude problém chápat předvídatelné následky činu, trest jako akt svobodné vůle. Potrestaný znal možné následky svého činu a přesto se svobodně rozhodl vykonat trestný čin. I když třeba si myslel, že ho nikdo nechytí. Složitější situace nastane, pokud následky nějakého jednání nebo činu se projeví za 20 let bez zjevné souvislosti s činem, či dokonce v následujícím životě, následující inkarnaci. V takovém případě se budou nejen tomu postiženému jevit následky jeho činu spáchaného kdysi dávno a nemusí se jednat pouze o předchozí život. Já jsem řešil případy, kdy se řešili následky činu třeba před 15 tisíci lety. Takže se bude tomu, kdo vlastně nezná tu svoji, ty své předchozí životy, tak se ty následky se může vidět jako rány osudu a jeho osud jako nespravedlivý. Protože on se v tomto životě třeba chová slušně, že jo? V uvozovkách slušně, teda v souladu s nějakými principy. V této souvislosti je zajímavé, jak oblíbené je rčení Pane Bože, co jsem komu udělal. Není ve velké většině případů mysleno vážně, přestože je opět ve velké většině případů tato otázka zcela na místě. Z přístupu k otázce vztahu osudu a svobodné vůle plyne i vztah k závažné otázce odpovědnosti či neodpovědnosti za vlastní jednání. Dle mého pozorování lidských osudů a názorů a závěrů z něj učiněného je odmítání koncepce reinkarnací velmi často důsledkem neochoty či neschopnosti převzít za své činy svůj život a svůj osud plnou odpovědností. Je samozřejmě mnohem jednodušší hledat příčiny svých životních neúspěchů v nepříznivých okolnostech našeho života a v jednání bytostí nás obklopujících. Já vím, že jeden můj kamarád, no to už je to dlouho teda, nevím, 25, možná 30 let, jsem se ho zeptal, jestli ho nezajímají jeho minulý životy. A on říkal, že nezajímá, protože ví, že neexistují. Jednoduchá odpověď. Ale potom samozřejmě spoustu věcí, co se mu děje v životě, nemůže chápat. Pokud bychom měli vycházet z konceptu, že člověk je pouze egem, to znamená tělem a myslí, je kombinace okolnostmi, které nemohlo a nemůže uvinit, by byla zřejmě velmi vysoká. Z pohledu toho, že to konkrétní ego, to konkrétní tělo a mysl neví o tom, jak se chovala duše v minulých životech a jaký to má vliv na ten jeho současný život. Takže proto se mu zdá, že teda to není ovlivněn nějakými minulými životy, když mě nevěří. Namátku uvedu nejvýznamnější faktory. Genetická výbava, rodinné prostředí a výchova, společenské prostředí, významné události během života. To jsou ty faktory, které ten člověk je schopen vnímat. Už třeba není schopen, pokud teda není v nějakém stádiu poznání, už třeba vůbec není schopen vnímat věci, jako je osobní morfogenetické pole, které jsme si vytvořili v minulých životech a které nás velmi silně ovlivňuje v tomto. Ne všechna rozhodnutí, která jsou nesvobodná, to znamená neplivnou ze svobodné vůle, jsou automaticky osudem.
je mnoho našich aktivit, kdy nemáme zcela svobodnou vůli, kdy jsme determinováni svou minulostí, okolním prostředím, společností, morfogenetickými poli, egregory a mnoha dalšími vlivy. A tam něco pořád leze. A je sporné, jak dalece jsou, je vhodné všechny tyto vlivy chápat jako osud. Myslím, že prostě nesmí se to přehánět. Jsme ovlivňováni a není pochyb o tom, že jsme ovlivňováni mnoha předchozími životy a nejen svými, ale i lidí, které se vyskytují kolem nás. To jsou případy, kdy je naše svobodná vůle částečně omezena, ale jako duše si svobodně můžeme zvolit inkarnaci s tím, jak ji budeme prožívat. I tato svoboda je však omezena existencí či neexistencí možných vhodných inkarnací. Já už jsem o tom tady určitě mluvil, že v současné době se snaží na planetu Zemi dostat hodně duší, ale vhodných těl je stále méně a méně, takže prostě lidi musí vzít takové tělo, takové rodiče, které je k dispozici. Takže z toho důvodu prostě jsme ovlivněni i tou, jako pokud si chceme zahrát určitou roli a třeba odčinit nějakou karmu, tak jsme samozřejmě ovlivněni tím, jaké máme možnosti těch inkarnací. Ale když se vrátím té svobodné vůli. Když se nám chce na záchod, je naše svobodná vůle na záchod nejít omezena možnými důsledky, čímž nemíním pouze případy podobné údajné smrti Tycho de Brahe. Jsou méně závažné, ale přesto dostatečně nepříjemné následky našeho rozhodnutí. Dá se označit naše nutnost jít na záchod jako osud? Asi to není úplně přesné. Bohužel ne vždy tak, jak je tomu v tomto případě, je nám dána znalost těchto následků. Jsem si jako vybavil, jak jsme jeli jednou autobusem na horách a za mnou byli rodiče s nějakou holčičkou asi 8 letou. A ona furt, maminko, mě se chce čůrat. A jí furt říkala, že to musí vydržet. A ona furt mě orala a furt mě orala. A pak najednou přestala. Tak jsem mu usoudil, že to asi nevydržel. Mm. Naše svobodná vůle z pohledu duše spočívá především ve výběru částečně omezené role, kterou si jdeme zahrát. Je ta varianta, že ta duše vzhledem k minulým životům, k poznání, kterého chce dosáhnout, nebo vývoji, má jako na výběr více rolí. Jo? To znamená, může si zahrát více těch rolí a vybírá si tu, která je pro ten okamžik nejvhodnější i z toho pohledu, jaké si může vybrat rodiče, to tělo, to prostředí. Takže naše svobodná vůle z pohledu duše spočívá především ve výběru role, kterou si jdeme zahrát. Při posuzování těchto otázek je vhodné si uvědomovat, že mezi duší a egem není žádná čistá a zřetelně ostrá hranice. Já na to stále upozorňuji, že my máme pořád tendenci všechno brát absolutně. Jo? Že tohle je jenom tělo, tohle duše. Ono to tak u toho člověka není. Mně to právě vždycky přijde takový legrační, když mi někdo napíše, že má přisedlíka v pravém rameni třeba. Tak není tam prostě zřetelná hranice. Je to obdobné, jako když sledujeme divadlo. Nikdy žádná role v podání různých herců není úplně stejná. Kde je ta hranice,
mezi hercem a rolí, kterou právě hraje. Často si tuto hranici neuvědomují ani sami herci. V reálném životě si dokonce velká většina lidí ani neuvědomuje, že nejsou rolí, ale hercem a stotožňují se se svojí rolí, se svým egem, se svým tělem a myslí. O to větší pocit osudovosti svých životů pak pociťují. Podobenství s počítačovou hrou je možná ještě vhodnější pro pochopení stavu osudu a svobodné vůle. My máme svobodnou vůli vybrat si počítačovou hru, kterou si chceme zahrát, i když tato vůle také není ve většině případů neomezená, protože je limitována například kvalitou našeho počítače, naším jazykovým vybavením a hrami, které máme k dispozici. I v tomto aspektu se však podobenství s počítačovou hrou blíží životu. V okamžiku, kdy si vybereme konkrétní počítačovou hru a zvolíme si konkrétního avatara, postavu v této hře, i s jeho vlastnosti a vzhledem, které si opět můžeme do určité míry zvolit, a v tom je i to podobenství s tím, reálným životem, tak jsme ve své svobodné vůli omezení pravidly této hry, co znamená jejím programem a algoritmy. Zásadní rozdíl skutečného života oproti počítačové hře je ten, že běžný člověk si neuvědomuje, že si sám zvolil, míněno člověk ve smyslu duše, vědomí, zvolil konkrétní ego a konkrétní život, hru, a že to byl akt jeho svobodné vůle. To je ten rozdíl proti počítačové hře, kde si to uvědomujeme. A tak je tam zásadní ten rozdíl, který ten hráč si uvědomuje stále, že se jedná o tu hru. Proto já se snažím nějak lidi přesvědčit o tom, že je dobré i to, co žijeme, ten život, chápat do určité míry jako hru, protože to opravdu zase z jednoho zorného úhlu, z jedné úrovně poznání, nic jiného než určitá hra není. Mnoho lidí provází celý život neurčitý obecný strach, běžně se projevící mnoha konkrétními strachy a fobiemi. Tento fenomén je většinou dán tím, že jejich podvědomá paměť obsahuje vzpomínky na minulé životy, ve kterých se často chovali tak, že působili ať už vědomě či nevědomě utrpení druhým bytostem a tak se podvědomně obávají karmických důsledků v současném životě. A dokonce i vím, že jsou lidé, kterých jako částečně vím něco o minulých životech, kteří se v tomto životě chovají vyloženě sebedestruktivně, aby se tím, je to podvědomě, jo? Oni taky mají pocit, že se jim furt něco děje, co se normálně mi neděje, ale chovají se sebedestruktivně v takovém tom pojetí, aby si co nejvíce v tomto životě odžili tu karmu. Vše však probíhá na podvědomé úrovni a lidé si tak neuvědomují skutečnou příčinu a status svých strachů. Dost se to taky stává, že se jim to potom projevuje ve snech. Tam jsou ty astrální paraziti, kteří mají tu schopnost vytáhnout z našeho podvědomí, čeho se bojíme, a to nám tam potom, protože tam se ta realita se tvoří myšlením, vědomím, tak nám ji potom aranžují a my pak se bojíme a naše negativní emoce jsou jejich potravou. To se děje dost často. Teda. Tam je právě zajímavá jedna věc, když teďko trochu odbočuju, že když má ten člověk přisedlíka, tak se děje to, že oni to vytáhnou z podvědomí toho přisedlíka. Jo? Takže to nejsou ani strachy toho člověka.
Teď četl jsem teďko takovou, teda rozečet slabě řečeno, a to byla žena, která, jméno si nepamatuju, ale to můžu, pokud by to někoho zajímalo, se podívat, která se zabývala regresemi, a ona dospěla k závěru, že až v 70% případů ty zážitky z těch regresů nejsou zážitky těch nositelů, ale jsou to zážitky jejich přisedlíků. Což je jako docela zajímavá jako informace, která teda je i v souladu s tou mojí informací, že to, co se nám děje ve snech, mohou být právě vzpomínky na inkarnace a na minulé životy našich přisedlíků, čehož ty parazitské kvazibytosti využívají. Existuje mnoho názorů, že je zcela zbytečné znát své minulé životy a věnovat čas různým způsobům zjišťování informací z předcházejících životů a že naopak se stačí koncentrovat pouze na život přítomnosti. Podle mého názoru však některé informace, které mají zásadní vztah k našemu současnému životu, zvyšují naše poznání a chápání toho, co se nám děje a proč se nám to děje, a dávají nám tak větší možnost činit svobodná rozhodnutí i ve smyslu úsloví, že svoboda je poznaná nutnost. Obdobně je to vyjádřeno v moudrosti modlitby: Pane Bože, dej mi sílu, ať změním co změnit mohu, dej mi sílu, abych strpěl to, co změnit nemohu, a dej mi moudrost, abych to od sebe rozeznal. Ale z mé osobní zkušenosti, nemluvím o sobě teda přímo, ale vím, že mnoha lidem právě, když se dověděli informace z minulých životů, tak jim to pomohlo výrazně v tom životě i v tom, že prostě ty karmické vazby, které měli, mají v současném životě, jim pomohly pochopit, co se jim to děje, proč se třeba ten člověk k ním tak chová, protože ho mu třeba ublížili v minulém životě. Takže místo, aby věci řešili opětovanou agresivitou, tak naopak to řeší tím, že mu poslali energii ze srdeční čakry. A v mnoha případech rozhodně nevýjimečných to vede k tomu, že ty vzájemné vztahy se zlepší. Pokud bych měl odpověď na zásadní otázku shrnout pouze do jedné věty, což jsem jednou učil jako v odpovědi, tak by zněla takto. To, co se jeví jako osud člověka, je vyjádřením svobodné vůle duše. To znamená, my jako ta duše si vybíráme takovou inkarnaci, takovou hru, takovou roli, ve které si prožijeme principy, které jsme si učili prožít. Tady jenom reaguju na to tvrzení některých duchovních učitelů o zakázaných či poškozujících zkratkách jsou nelogické. Buď se jedná o zkratky ve vývoji, nebo se nejedná o zkratky, ale o prodlužky. Zkratkám můžeme říkat rovněž urychlovače vývoje. Jiná otázka je, zda a jak jsou zkratky bezpečné pro každého. To znamená, ty zkratky, které jim jsou nabízeny, se můžou, vzhledem k tomu, že ta zkratka pro dotyčného není vhodná, tak se můžou měnit tu prodlužku. Podobenství jsou zkratky opravdové, to je ne v přeneseném slova smyslu. To znamená, máme možnosti delší bezpečnou cestou, například osvětlenou ulicí, kde chodí hodně lidí, nebo kratší cestou přes temný les nebo park. Cestka zkratkou je skutečně kratší, ale zároveň nebezpečnější. I v běžném životě se to stává, že například 10 lidí projde zkratkou bez problémů a také ji třeba doporučuje v tom přeneseném slova smyslu,
ale 11. někdo přepadne nebo se vetně zraní. Použité prostředky mohou být skutečně zkratkami, ale mohou být nebezpečné a někdy dokonce mají i těžké následky. Nebo mohou mít, ale mívají. Lidé tedy spíše často než někdy nesprávně chápou astrologii. V životě se musíme prožít určité základní principy, které si duše pro konkrétní inkarnaci vybrala. Lidé se však často s použitím astrologie snaží prožití těchto základních principů vyhnout, protože se chtějí vyhnout utrpení, které prožití těchto principů pro ně z jejich subjektivního a emočního hlediska znamená. Protože se prožití základních principů vyhnout nedá, tito lidé většinou míru svého utrpení spíše zvýší. Na základě znalosti horoskopu by se člověk naopak měl snažit tyto principy prožít vědomně s minimalizací utrpení jak pro sebe, tak i pro ostatní bytosti. Já jsem se zapomněl ti říct, jak jsem ti poslal ty obrázky, jsi schopen je tam dát, až ti řeknu. Jeden obrázek. Jeden, ano, no jeden. Teda. Ano. Není problém, jo, dobrý, fajn. Já jsem si na to vzpomněl teď, když jsem mi to neřekl. Takže svobodná vůle každého člověka není omezená pouze rozhodnutím duše prožít si určité principy, ale i rozhodnutími ostatních bytostí, což se dá také označit i jako tlak okolí. Například teoreticky má každé dítě možnost se rozhodnout, že nepůjde do školy, ale tlak okolí je tak velký, že to realizuje velmi malé procento, přestože mnoho dětí by minimálně někdy dalo přednost tomu do školy nejít. Máme svobodnou vůli nejít do školy, ale nemáme svobodnou vůli nenést následky. Nemáme svobodnou vůli neprožít si základní principy. Já když si vzpomínu na své dětství, já jsem byl divný dítě, já jsem se do školy těšil. Tam se furt dělala nějaká legrace. Nejhůř jsem prožíval to, že jsem měl spálo, nemohl jsem 3 neděle do školy a oni mi pak vyprávěli, že na hodině zpěvu učitel pustil gramofon a něco povídal a gramofon začal hořet a já jsem o to přišel. O takové zážitky. No teda. Takže teď ještě teda náhoda. Dle jednoho z předpokladů teorie superstrum jsou v našem vesmíru 3 prostorové dimenze a 1 časová plně rozvinuty a 7 nebo 6 prostorových je svinuto. Paralelní vesmíry se vyskytují ve stejném časoprostoru s tím, že mají rozvinuty a svinuty jiné dimenze než náš prostor. Teoreticky by z toho plynula jedna z mnoha možností, to znamená existence 7 paralelních vesmírů, jak uvádí některé mytologické a ezoterické prameny. Míněny jsou vesmíry s 3 prostorovými a 1 časovou dimenzí. Vesmíry srovnatelné s naším vesmírem a existující paralelně s naším vesmírem, což umožňuje za určitých předpokladů přestup mezi těmito jednotlivými paralelními vesmíry. Jinak samozřejmě současná věda už s termínem paralelních vesmírů naprosto běžně operuje. Vesmíru neparalelních našemu vesmíru je samozřejmě nekonečně mnoho. Jsou však mimo naše možnosti časoprostorového poznání. Kromě toho však se lze představit i modely vícedimenzionálních vesmírů. Ty pak jsme schopni vnímat na naší smyslové úrovni jako průnik do našeho 4rozměrného časoprostorového vesmíru. Z toho se dá odvodit, že člověk, samozřejmě člověk, je průnik vícedimenzionální bytosti do našeho vesmíru. Takto se dá vysvětlit mnoho z toho, co se nám zdá nepochopitelné. Prostě našimi smysly nejsme schopni vnímat více dimenzionálnost věcí a jevů a proto jim zcela nerozumíme. Jako příklad toho, že některým věmům nerozumíme, nechápeme,
nebo že se nám zdá, že věci se dějou náhodně. Teď bych tě poprosil ten obrázek, kdyby jsi tam mohl dát. Ano, dávám tak. Jako příklad bych uvedl počítačovou hru Tetris. Předpokládám, že ji mnozí znají, mnozí určitě ne. Tato hra spočívá v umisťování objektů různých tvarů do základny tak, aby došlo k jejímu úplnému zaplnění. Tato hra se dá hrát ve dvou základních úrovních, 2D a 3D. A tam právě na obrázku, tam nahoře, je vidět ta hra, kterou hraje počítač ve 3D, ale počítač ve 3D, ale zobrazují nám to ve 2D. Jo, tady je to právě znázorněn ten princip. Jo. Vlevo vidíte ve 3D, že hraje ten počítač a vpravo jenom ve 2D. A teď si představte, že počítač generuje objekty ve 3D, ale na obrazovku promítá objekty pouze ve 2D. Z pohledu hráče pak dochází situaci, kdy přestože objekt je umístěn správně v tom pohledu 2D, jednou je řešení přijato jako správné a jednou jako nesprávné. Tam je právě vidět ten obrázek ve 2D, jako tam zapadne, ale vlevo v tom 3D to zapadne, ale vpravo ne, i když v tom 2D to, kde v tom 2D to odpovídá, že to je v pořádku. Takže důvodem je, že počítač vyhodnocuje útvor jako 3D a vzhledem k jeho tvaru ve třetím rozměru ho jednou může umístit do základy a jednou ne. Hráč, který vnímá pouze to, co vidí na obrazovce, to jest objekt ve 2D, pak sleduje, jak jednou je jeho ve 2D správné řešení přijato jako úspěšné a jednou jako neúspěšné. Hráč nemá dostatek informací, nevidí objekt ve 3D a nevidí příčiny, proč je jeho řešení vyhodnoceno jednou jako úspěšné a jednou jako neúspěšné. Z nedostatku informací pak má za to, že jeho úspěšnost ve hře závisí na náhalbě. Uvádím to jako model pro pochopení toho, že nedostatečné poznání nám neumožňuje vnímat věci občas jako jenom zcela náhodné. Jestliže vyjdeme z předpokladu, že vícedimenzionální model soucna, tím je měn více než čtyřdimenzionální model soucna, tři prostorové a jedna časová, je pravdivý. A my jsme schopni vnímat pouze tyto 3 plus 1 uvedené dimenze, dá se vyvodit celkem logický závěr, že posouzení určitého děje jako náhodného plyne z nedostatku informací. Jenom tady upozorňuji, tady, když používám ten tři dimenze nebo čtyři dimenze, že to se nejedná o to, že postoupíme z třetí do čtvrté dimenze, kde je to nepřesně označováno jako dimenze. Aby to náhodou, protože se to používá často, tak aby to někdo náhodou ten systém to nezaměnil. Tady v tomhle možná, že jsem měl používat místo teda slova dimenze rozměr. Jako již vícekrát jako příklad pro vhodný pro pochopení principu náhody uvádím právě tuto počítačovou hru. V počítačových hrách jsou takzvané náhodné situace, které musí hráč řešit vytvářený počítačem jako speciální funkcí, jeho speciální funkcí generátorem náhodných čísel. Tento generátor generuje pro nás nepředvídatelném sledu řadu čísel, takže z našeho pohledu se jedná o náhodu. Ale algoritmus generování náhodných čísel vytvořil programátor a generování náhodných čísel již tak není jen pouhou náhodou. Nevím, jestli teď pro lidi, kteří nejsou úplně s počítači srostlí, tak jestli je to zcela srozumitelné, ale doufám, že ano. Aspoň jsem se snažil, protože on ten příklad je vždycky nejlepší. Tak, toť vše, takže já bych teď už jenom
než dáme prostor otázkám. Organizační věci. Organizační věci. Takže 22.9. a 24.9. je víkendový seminář v Košeckém Klečenově. Je to na stránkách, už je možno se tam hlásit, už někteří lidé přihlásili. Potom je vícedenní seminář ve městě Modrá harmonia 12.10. až 15.10. To vícedenní znamená, že není od pátku večera už od čtvrtka. A potom je tam 19.10. a 22.10. Hotel Lesní chata Kořenov Jizerské hory. Snažili jsme se umístit ty semináře do oblastí, kam se často nedostáváme, což jsou Košice a Jizerské hory, i pro ty lidi, co bydlí v těchto místech, aby to měli jednodušší. Tak. Dobrá. Tady jenom na to, co jsi říkal na začátku, psala paní. Paní má pravděpodobně problém s láskou. Jak jsi říkal, no. Paní, která... Jo. Vidí no, ji všude. No, vypadalo to tak. A jinak tady ještě, než půjdeme na nějaký dotaz, tak tady je vyspělost našeho duchovního já, takže existuje svoboda v obojím světě a jedno ovlivňuje druhé. No, tak, aby se to takhle dalo říct. Však nejtěžší na tomto bodu je rozpoznat tu situaci a být ve svém středu natolik, aby jsme s tím byli schopni bojovat, změnit, co si přejeme. No, já bych asi nepoužil to slovo bojovat. Ale já jsem to říkal přesně, to je ta modlitba, já už jsem se zapomněl, který svatý to byl, vždycky to zapomenu, že Pane Bože, dej mi sílu, ať zmím, co změnit mohu, ať strpím, co změnit nemohu a moudrost, abych to chce rozeznal. Mm-hmm. A mi to vyjádřeno, což platí teda asi pro různé reality. A já jsem se chtěl zeptat, ty jsi říkal, nebo podle tebe je tedy už dopředu znám datum úmrtí a jak to vlastně souvisí s tou svobodnou vůlí, nebo je to datum, že si to ta duše už předem vybere, nebo mě to nějak nejde úplně dohromady, víš, v tomhletom. No, Dáša se jednou ptala našeho kamaráda nahoře, který řekl, datum smrti je i není dán, no, tak si vyber. Dobrá, tak to je takže šalamounská odpověď. Cituju jako docela autoritu, protože je to bytost skutečně vyšší a moudrá, nebo má poznání, ale nemám na to jinou nebo lepší odpověď. No. Já si myslím, že ten okamžik narození a smrti většinou je dán. No. Tak kdybyste měli nějaké dotazy diváci, tak určitě pište. A svatý František tady. Na tu tvoji modlitbu. Jo, František asi si, no. Bavíme se o svobodné vůli z duchovního pohledu, nebo ji můžeme uplatňovat i ve fyzické realitě skrze život na planetě Zemi? To svobodná vůle je jedna, ta platí ve všech realitách, ať už považuji hmotnou nebo nehmotnou. Ne, já myslím, že určitě platí. Nebo že se uplatňuje určitě ve obou světech, pokud teda má smysl to takhle, protože, jak jsem říkal, ty problémy s těma dělícíma hranicema, jo, jako kde začíná ten duchovní svět a kde končí? Kde končí ego a začíná duše? To prostě takhle se to nedá úplně brát, no. No, ale i kde je vlastně ta hranice mezi tím, že to je naše svobodná vůle v rámci zodpovědnosti k ostatním lidem, že jo? Což je taky taková jako otázka, že
já někomu dám facku a je to moje svobodná vůle, nebo někoho zabiju, je to moje svobodná vůle, víš, jak to myslím, jakože... No, vem, no. No, je to jako role, kterou jsme si zvolili, no, jestli jsme si vybrali roli, ve které někoho zabijeme, no, tak je to svobodná vůle duše, ale nás v této roli už tolik svobodu nemáme, no. No, ale tak to by ale teda v tom případě znamenalo, že samozřejmě i v rámci svobodné vůle se ta duše, kterou jsme zabili, se s náma jakoby domluvila. Je to možné. No. Hmm. Většinou se to děje, no, ta domluva, no, ale ne, určitě ne vždycky, no, protože podle mě to je právě vždycky ta otázka, ta determinace, ale my to nemůžeme takhle brát úplně, protože kdybychom to brali takhle, tak bychom se stabilně, dlouhodobě potkávali jenom se stejnými dušemi, což se evidentně neděje. Poznáváme nové duše, mění se ty situace a tak. Prostě ta variabilita tam je. No. Takže není to jako předem všechno jednoznačně dáno. No. No, ono samozřejmě, že jsme se bavili třeba i v těch předchozích vysíláních o těch sebevraždách, že jo, tak tam taky je pak pro lidi prostě těžký si to spojit s tou svobodnou vůlí, nebo prostě, nebo i třeba to, že dost často jsem slyšel od těch lidí a ty určitě taky, že jsem nechtěli se sem inkarnovat. To byla taková jedna z nejčastějších věcí, že jako nemám to tady rád, nelíbí se mi, v jakém stavu je můj život a ten svět, takže je to tím, že já jsem sem nechtěl a že mě sem jako hodili nebo mě sem zmanipulovali, což prostě podle mě být nemůže. Já si nemyslím, že bychom byli jako zmanipulováni nebo vhození, ale vím, že jeden guru říkal, že se s ní tam nebaví, že jo, dva bafej a hodí ho dolů. Já si to takhle nevidím. Ale je to prostě, tam jsou ty problémy, co vím, že jo, u těch dětí, co spáchali sebevraždu v dospělém věku, tak pro ty rodiče je to prostě, ty se hodně zabývají tou osudovostí a zejména matky, že mají problém, jako protože řeší neustále, co jsem mohl udělat nebo co jsem měla udělat, aby k tomu nedošlo. Že? To je hodně častá věc, která takhle trápí ty rodiče. Už někdo spáchal sebevraždu, no, to dítě. No. Je to složitý to přijmout, jakože prostě to je osud, že to už se to dítě tam rozhodlo nahoře a že to je osud i té matky, protože pravděpodobně, nechci to nějak jako úplně paušalizovat, ale někdy v některých z minulých životů zavinila možná smrt nějakého dítěte a utrpení matky toho dítěte, tak si to musí prožít. Ono, říkám, když to dítě, myslím v tom mladším věku, zemře nějak tragicky, dopravní nehoda a podobně, tak to pro toho rodiče, není to lehčí v tom slova smyslu, že by o to méně trápilo, ale netrápí se tou, jako co se mohl udělat. Že jo? Samozřejmě, když je dítě na kolo, tak mohlo říct, neměla jsem ho tam pouštět. Jo. Ale když to dítě spáchá sebevraždu a ten rodič to ještě ani nepostřehne, že to dítě k tomu inklinuje, tak si to vyčítá, jak to, že jsem na to nepřišel, jak to, že jsem si s ním nepromluvil, že jsem ho nevodil k psychiatrovi nebo něco. No. To tam bývá často. No. Jinak jsem teďko slyšel takovou informaci, protože už jsem o tom tady mluvil, že poměrně dost dětí nebo slečen, že mají to nutkání prostě změnit to pohlaví. Jo?
tak údajně jeden psycholog prostě nebo sledoval ty příčiny a že to bylo po očkování proti rakovině děložního čípku. Ale tato informace vůbec jako není nějak ověřená nebo tak, jenom mi to přišlo zajímavé. By to takhle fungovalo nějak. No. Je možné, že jsem bezdětná, protože jsem se s těmi dušemi tak domluvila. Duše ctí svobodnou vůli, ale já ve fyzické realitě se s tím nemohu vyrovnat a vzájemně se to pere? Tady jsem úplně nepochopil, s kterýma dušemi se domluvila. Jako třeba myslí partnera, že mu nemůže dát dítě, nebo... Protože jsem se s těmi dušemi tak domluvila. Nevím, no, bych chtěl ještě upřesnit. Jako no. Z pohledu mých zkušeností často to bývá nějak karmické. Jo. Já proba bych nechtěl, aby slečna či paní Kateřina si to takhle vyložila, ale vím, že v jednom případě jedna žena v minulém životě nějak scháněla děti bezdomová a předávala je k jako pohlavnímu zneužívání a ta pak nemohla mít děti. Jo. Takže to může být karmické a nebo to může být i parazitickou kvazibytostí nebo přisedlíkem. Že jo. Já vím, že jsem dělal jeden příklad, kdy ta dívka třikrát potratila, no a když byla po čtvrtý, tak jsem odvedl přisedlíka dítěti už já nevím 6 let nebo 7, úplně nevím kolik. Jo. Takže to může to být jako, můžou ty příčiny být jiné, nejenom domluva, že nebudu mít dítě. No, já, jako, možná kdyby bylo, jo, tadyhle s dušemi svých dětí, že se domluvila. Je doplněný. Ale z kterých dětí ještě nemůže mít to? No, třeba s těmi, kteří chtěli se inkarnovat jako její děti? Třeba? Nevím. To jako, že by se domluvila s dušemi svých dětí, se mi nezdá nějak pravděpodobné. To, tomu nerozumím, jak... Jako když byli v tom bardu, a ona i ty duši řekla, já chci, abys byla mojí maminkou. A ona jim řekla, že nechce. Nevím, takhle se mi to nezdá. Já samozřejmě nikdy neřeknu nikdy, jo, ale tato varianta se mi nezdá nějak. No ale ještě je tam duše ctí svobodnou vůli, ale já ve fyzické realitě se s tímto nemohu vyrovnat. To znamená, že třeba člověk, že jako je neplodný, jo? Ano, s tím se ženy běžně nevyrovnávají snadno. No. A teď je otázka příčin, jo? Jestli jsou to těžké karmické příčiny, anebo jestli jsou to odstranitelné příčiny, vy jste teda parazit, nebo parazitská kvazibytost, nebo teda ten přisedlík. Každopádně bych jako postupoval i tímto směrem. Že jo? I samozřejmě možná i ten regres, ale napřed zjistit, jestli tam není přisedlík nebo parazitická kvazibytost, která v tomhle případě bývá umístěná na druhé čakře. Mm-hmm. Já jsem byl na jednom úřadě, nebudu jmenovat, aby to někdo to... A jako stává se mi to občas, že jsme se dostali na téma toho, co dělám, jo. A já jsem říkal, jako co dělám a tak. A tak jsem dal dotyčně nějaké doporučení. No a přišel jsem tam za rok a oni říkali, ona už tu nepracuje, protože je na mateřský dovolení. No, tak to člověka občas potěší, takovýhle informace. No, změnit se dá spoustu věcí, no. Ne, tam je, říkám, prvotní je zjistit příčinu. Protože příčina může být samozřejmě i v oblasti hmotné, to znamená,
můžou tam být problémy. Já se v tom nevyznám v těch gynekologických věcech, ale může tam být nějaký zádrhel, který se dá operativně odstranit a podobně. Ale můžu říct vtip. Mm-hmm. On je takový sice, ale jak přijde pár k lékaři a říkám, pane doktore, my jsme vyzkoušeli všechno. Všechny způsoby, všechny varianty a furt nemůžeme přijít do jiného stavu. A pan doktor jim říká, chlapi, co blbnete? No, to jsou vtipy, který v aktuální době získávají na popularitě. Ale mohly by být brané jako velmi homofobní a rasistické a sexistické a tak dále. Takže na to si dej bacha, ať tě někdo nenařkne. No, dneska jsem zrovna čet, že Španělky vyhrály mistrovství světa ve fotbale a předseda svazu jim předával ty medaile a nějakou z těch fotbalistek políbil na ústa, no, strašný průšvih. Protože no, k tomu neměl písemný souhlas. Ježišmarja, no tak to já bych takhle zpětně odsoudil všechny ty, co to udělali za posledních 100 let ve sportu, že neměli souhlas. No, no. Když ono většinou už jsou mrtví, tak to je těžký odsoudit. No ne, ale jako třeba jsem jako viděl... Morálně že... odsoudit. No ano, aspoň tak a dehonestovat je co nejvíc, ale taky jsem, já nevím, to byl takový případ, co jsem to viděl, nebylo to přímo k tomu tématu, ale bylo to na nějakém videu z USA a teď tam prostě šli po ulici a teď ta paní měla něco na sobě jako viselo a teď on jí chtěl pomoct a musel se jí jako zeptat, jako máte něco takhle na zádech, můžu na vás sáhnout prostě a bylo vidět, jak jako musí opravdu se s ní domluvit, že vůbec jí bude nějakým způsobem pomáhat, jo. Prostě ten, získat ten souhlas, jsem si všimnul, že se to taky stalo takovou citlivou věcí, že musíme ke všemu získat ústní souhlas, aby jsme to mohli udělat. Jaký zvláštní, no. A co, když to má pavouka? No, tak právě, nebo třeba strašení, nebo... Myš cokoliv. By se tam asi nedostala. Ale... Ne, jako, ale byla vidět taková ta citlivost prostě, že se musí... No, strach. To, no, tak strach samozřejmě, protože jí vlastně v něčem pomůže a ona ho ještě zažaluje, nebo ne ona, třeba on, to je jedno, za to, že jak nedostal souhlas a takovýhle věci. Je to zvláštní. Každopádně, my máme za sebou tedy hodinu, dotazy tady žádné nejsou, takže se uvidíme zase za 14 dní. A já tedy nevím, jestli za 14 dní už budeš v tom ráji, nebo... doufám, že ne teda, jako, že jo, se nechystám. V chorvatském ráji, takle. Ne, nebudu. My jedeme nebudeš až ještě. Po desátý. Dobrá, takže se ještě uvidíme. Já nevím, jak to máme my naplánovaný, takže zkrátka uvidíme. 4. září se tedy opět tady sejdeme s nějakým zajímavým tématem. Pokud byste vy diváci nějaké téma chtěli, určitě napište do komentářů pod video, protože taky furt... Prosím aby tě, jsme taky, no. Můžu ještě něco říct, já jsem si ještě vzpomněl, že 2.9., což je sobota od 11 do 12, mám přednášku na výstavě v Ostravě, ale teď si za boha nemůžu spolu, jak se ta výstava jmenuje. Něco jako zdraví a tak, ale to, kdo bude chtít, tak se to najde. No, no určitě na stránkách miroslav-zelenka.cz. Takže no, já to tam není právě, to tam ještě. Jo, aha, dobře, tak, to jsem tam ale nedával, i tak si to ty lidi zjistí. No, jo. Kdo bude chtít, tak si to zjistí, no. Tak jo, tak já ti moc děkuji za to dnešní vysílání a uvidíme se opět za 14 dní, takže se můžeš odloučit s diváky. Naschledanou, dobrou noc.
Tak, to bylo dnešní vysílání. Já vám moc děkuji za dotazy, za reakce, za to, že jste se koukali. A pokud byste chtěli napsat, na jaké téma bychom měli vysílat příští za 14 dní, tak určitě napište případně nějakou reakci, cokoliv, a můžete lajkovat, sdílet, komentovat. A můžete se také přidat do členské sekce. Všechny informace najdete na stránkách příznakytransformace.cz anebo prostě pod videem kliknete na připojit se. Teď tam vlastně přibyly další povídání s mnou a Avou, nebo jenom se mnou. Také tam teď budu dávat návody nebo audiočlánek návod, jak si čistit auru. A další věci máme tady i vysílání na téma podělejte to, co vás baví, a jestli, jo, budeme jiné duši, co odešla, chybět, a další takovéhle úvahy a zamyšlení v mém podání, a vy glosy a vy brožové a tak dále, takže se určitě připojte, pokud chcete. No a mějte se krásně a někdy příště zase na viděnou v dalším vysílání a užijte si krásný zbytek krásného sunného dne a podvečera.